neštěstí na světě. Nemám na splátku hypotéky, pane Koziel, mám invalidní důchod a bohužel jsem neměla životní pojištění. Respektive měla jsem, ale staré životní pojištění, které vůbec nic neřešilo. Teď jsem dořešil, dokončil schůzku s klientkou, která vlastně se chtěla jenom potkat a poradit, jestli se s tím ještě něco dá dělat. Nedá. Neuděláte prostě s tím nic. Pokud máte hypotéku, máte doma rodinu, nebo máte jenom hypotéku a jste single, to je jedno. A máte uh, takové velké dluhové zatížení, a to dneska není malé, to asi každý ví, že hypotéky nejsou levné a splátky bývají vysoké, a nemáte k tomu žádné životní pojištění a stanete se invalidním, tak máte velký problém, pokud nemáte kvalitní životní pojištění. Nastávají dvě situace buď si člověk zaří, se zřídí takzvané bankopojištění, což se dává často k hypotékám, které řeší smrt a plnou invaliditu, mimo jiné, ono těch tarifů je tam více, ale Marfyho zákony v životě lidském fungují a pokud se člověk stane invalidním, tak se stane v prvním nebo ve druhém stupni, statisticky nejčastěji v prvním stupni, no tak jste, jak se lidově říká, v Promiňte mi ten sprostý nebo ten nehezký pejorativní výraz. Mně nic jiného v ten moment nenapadá. Já jsem z toho nešťastný, stejně jako je z toho nešťastná ta mladá paní, se kterou jsem dneska diskutoval. Přichází do života nemoc, ta prostě přijde takhle. Takhle přijde a nevybírá si. A pak je problém. Takže rezime: nemám na splátku hypotéky a nemám. Uh, a mám velmi nízký invalidní důchod prvního stupně. No, on bývá vždycky velmi nízký prvního stupně, abychom si to uvedli nějak do kontextu a z větší šíře. Je, jestli je to výhodou nebo nevýhodou, nevím. U prvního stupně invalidity musíte pracovat, protože se vám nepočítají roky do důchodu. To znamená, musí mladá paní schánit práci, kde ji zaměstná jakýkoliv zaměstnavatel i s tím, že je v prvním stupně invalidní. Já nevím, do jaké míry je dneska uplatnitelná na trhu práce, to jsme si řekli. Já nevím, do jaké míry je zaměstnatelná, do jaké míry pracuje v profesi, která je tak atraktivní. Dokážu si představit třeba Ajťáka. Promiňte mi ten výraz, který v prvním stupni invalidity je schopen pracovat a tvořit nějaké hodnoty. Záleží na postižení, jaké je, jaký orgán to postihne, jakou mysl to postihne, jestli to postihne pohybový aparát pouze, nebo to po postihne prostě. Rozumíte mi, kam tím mířím? Nebo to postihne ještě něco, co mu bude mít potom nějaký progres a bude se dále vyvíjet a bude dále devastovat váš zdravotní stav, což je bohužel tento případ. Takže je vysoká pravděpodobnost, že paní bude invalidní postupem času i ve dvojce a možná se dočká v uvozovkách i té trojky. Ta trojka by potom znamenala, že by to teoreticky mohla být výhra. Ale výhra v této situaci, to je prostě. To je výraz, který kdybych fackoval, bych se za ní, že jsem ho řekl proto z toho plyne po naučení a proto jsme se dneska sešli a proto mě požádala, řekněte to znova těm lidem. Ať nezapomínají na životní pojištění v životě. A je jedno, jestli máte hypotéku nebo nemáte, protože pokud mám hypoteční zatížení nebo nějaké úvěrové, vyplatím z kvalitní životní pojistky, ve které je komplexně všechno vyřešeno, tak vyplatím hypotéku a zůstane mi dost peněz na to, abych slušně žila, měla na překlnutí nějakého složitého období, zajistila děti nebo dítě v tomto případě, abych už nemusela řešit, že v jedničce nebo ve dvojce se mi asi bude blbě zaměstnávat, asi budu výrazně méně vydělávat a asi už to nebude takový, jak jsem si to plánovala, ale z té životní pojistky to takový být ještě stále může. Minimálně k těm našim blízkým, k rodině, k nejblížším, k dětem, pro který jsme něco plánovali. Plánovali jsme si pro sebe, že si naspoříme na důchod. V ten moment to s ty životní pojistky máme vyřešený. Samozřejmě tu životní pojistku vždycky musíme nastavit na základě nějakého komplexního finančního auditu, který obsahuje i cíle, i plány, nejenom vstupy a výstupy, příjmy a výdaje, nejenom úvěrové zatížení, nejenom výpočty invalidního důchodu prvního, druhého, třetího stupně. A kdyby to bývala paní měla dneska, a to je závěr tohoto videa, No tak jsme z ty životní pojistky dneska hlásili pojistnou událost s velkou pravděpodobností. Vypláceli jsme v čase budoucím hypoteční úvěr, zbývající část. A paní měla milion, dva, možná tři na účtu a mohla se rozmyslet, co bude dál. Nejenom s jejím zdravotním stavem, protože to ji teď devastuje úplně nejvíc, ale především s tou budoucností, kterou plánovala sobě a svým nejbližším. A já vám přeji, aby se vám to nikdy nestalo a abyste byli opatrní a obezřetní a nepodceňovali to. A děkuji paní Kauna ví, za tu dnešní schůzku. Byla velmi poučná opět a velmi varující pro vás ostatní.